Čau lidi, v tomhle videu uvidíte, jak jsem se naučil roštěp. Roštěp je protahovací cvik, ve kterém jsou roztažené nohy od sebe. Nejčastěji se ho učí karatisti, anebo třeba i gymnasti. Ale pro mě, jakožto člověka, který se nikdy předtím pořádně neprotahoval, je to hodně těžký skill a je to snad nejtěžší skill, jaký jsem se kdy v životě učil. A v tomhle videu uvidíte, jak jsem se z tohohle dokázal naučit takovejhle roštěp. Předtím, než jsem se začal vůbec roštěp učit, jsem se podíval na nějaká videa, abych věděl, jak se ten roštěp vlastně dokážu naučit. A zjistil jsem, že budu muset pravidelně trénovat několik protahovacích i posilovacích cviků, včetně i samotného roštěpu. No ale jelikož roštěp je hodně nebezpečný cvik a můžu se u něj hodně ošklivě zranit, musel jsem si u protažení dávat bacha na to, aby si nenatáhl třeba nějaký sval, protože to by mi jinak celý můj progres totálně zkomplikovalo. Yes, už si myslím, že ten roštěp už nevypadá vůbec špatně. Myslím si, že ten progres je tam veliký. Dneska to jsou 2 týdny, co jsem se naposledy strčoval. Je to z důvodu toho, že v poslední době mě začalo strašně bolet levý tříslo, který jsem si natáhl už několikrát a už jsem si řekl, že takhle to prostě dál dělat nechci a dám si o to velkou pauzu, kterou jsem si nakonec dal. Teď už jako, ještě mě jako furně bolí, jo? Ale už to není tak hrozný a myslím si, že už je čas se tomu zase začít opět věnovat, ale teď to budu dělat tak, že nebudu vůbec hrotit žádnou bolest, nic takového. Budu to dělat tak, aby mi to bylo příjemný a abych se aj nakonec potom cítil dobře a nebolily mě žádné svaly.
Kámo? Že bych to... Kámo, já jsem to asi dal. What the f... Yes! Tak jo, roštěp jsem se naučil a jsem neskutečně rád za to, že jsem to dotáhl až do konce. No a hlavním důvodem, proč jsem se vlastně ten roštěp naučil, nebyl ten, že tady budu před váma machrovat, jaký jsem velký borec, že jsem se naučil roštěp. Ale spíš ten, že teďka jsem nejvíc protažený, nebudu mít zas tak velký problémy se zraněním a celkově být protažený je prostě skvělý a rozhodně vám to doporučuji. Budu rád za každý like, odběr, hrozně moc mě tím podpoříte, můžete mě taky sledovat na Instagramu, kde se můžete dozvědět, kdy vyjde další video a také i něco z mého života. Mějte se hezky a u nějakého dalšího videa. Čau.